Namaste, já vítám všechny ty, kteří mají slunce v bíku, měsíc v bíku, nebo ascendent v bíku v inekválním siderickém zvěrokruhu. Pojďme se podívat na to, co nás čeká v roce 2018. Co nám k tomu chtějí karty říct? Co je to gro? No, povídala... Nebo povídali, že mu hráli. Jak to je? Povídali, že mu hráli. Je tady hodně akcent na to, že musíte sladit, co říkáte a to, co děláte. Asi to nebude úplně jednoduché. Ukazuje se, že období zimy do toho jara, to je takový bla, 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 bla. Musím hodně šetřit svoji energii, musím rozmýšlet, do čeho tu energii vložím. Jsou tady nějaké strachy, které jsou spojené s ženskou osobou, s maminkou nebo s osobou, která o mě pečuje nějakým způsobem. Možná, že je pro mě hodně důležité si ten vztah vyřešit jako takový. Chodí mi tady, že se odpoutáváte od minulosti, od které jste si možná mysleli, že jste už odpoutaní. Je tady dobrodružný druh, ale ten je tu něčím srážený. Srážený něčím z důvodu, který je skrytý, z důvodu, který není důležité vlastně ani odhalovat. Ten podvod, který tu je, je jenom nějaký domnělý. Ukazuje se na ostřejší slova, která tu padají kolem nějaké nemovitosti, domova, bydlení. Penízky a zakončení mi říkají, že je potřeba něco dotáhnout do zdárného konce, zejména co se týká dluhů, splatit dluhy nebo udělat pořádek kolem dluhů. Tím se nastolí klid, otevřené srdce a ukazuje se tu, že k jaru už jsou tady vyřešené nějaké starosti, které tu byly a které mi nějaké věci znesnadňovaly. Je tady spokojenost i s tím, že něco pro mě končí. To, co pro mě končí, není důležité dál zkoumat. To prostě odplyne do minulosti i s tím vším, co už se tady zakončuje. Přijde mi to trošičku jak natáhnutá guma, která se tady přetahuje, jako kdybych chtěl ještě něco dělat a pak ji budu muset stejně pustit a s tím, jak ji pustím, tak to smete tak nějak všechno do té minulosti, takže tady zbyde vlastně do jara takový čistý stůl. Ten čistý stůl obsahuje radost, obsahuje komunikaci, hodně komunikaci na dálku, e-maily, Skype, WhatsApp a podobně. Přesto jsou tu nějaké ztráty, které cítíte ohledně vašeho vnitřního poznání, ohledně vašeho rozhodování. Je tady vidět také to, že se tu někdo staví do opozice, možná proto, aby vás ohromil a vy si musíte uvědomit, že to, aby vás ohromil, má nějaký svůj motiv. Ten motiv se týká toho, že ho sexuálně přitahujete, že ho citově přitahujete, že nemá úplně všechny věci pod kontrolou, že mu něco v životě chybí a podíváme se dál. Tak, a když se podíváme do léta, tak je tady vlastně energie nastolení jakéhosi vztahu, který je erotický nebo který je dobře partnerský, ale s velkou jiskrou. Je tady to, že na mě nějaké věci doléhají, že mi nedělají úplně dobře, že si potřebuju zase dát do pořádku finance. To je tady takové věčné téma. Jednak, že v té zimě se řešily finance, splácení a podobně. A teď je to tu znovu, ale už je to v menších takových intencích. Asi se v nějaké oblasti trošku zadařilo. Je vidět, že tady hraje důležitou roli pořád žena, která má hodně síly, hodně energie, ale když se na to ladím z širšího hlediska, tak tady pořád není žádný vítěz, žádný poražený. A hodně se tady řeší věci kolem bytu, bydlení, zejména ve městě, ve kterém můžete bydlet vy sami. Ukazuje se tady na to, že jste tu konfrontováni s někým, kdo o něco přišel. Je tady poměrně dost práce a rychlé změny, které nechcete moc vidět, protože už jste plní těch změn. Mám za to, že se tady hodně věcí měnilo, mění a bude měnit.
Ale co se tady děje nejvíc, je v oblasti lásky, která je zastíněna nějakými finančními problémy. Je zastíněna také nějakou ženou, která tomu všemu dává jiný význam, jako kdyby vytvářela energii iluzi. A vy máte dát ruce do kapsy a máte si uvědomit, co chcete. A vy tadyhle se najednou sklidňujete, protože vnitřně víte, že teď nechcete být někomu zavázaní, že chcete být vnitřně sami, že chcete být v kontemplaci, že nepotřebujete někoho, aby vám život trošku víc zkomplikoval tím, co si chce vnést do nějakého vztahu. Když se podíváme na podzim, tak na podzim je tady vydělení, cítíte se trošičku vydělení ze společnosti, ale zároveň nastavujete nějaká pravidla, ve kterých se druzí nemusí cítit úplně dobře. Nicméně i přesto je tady vidět přízeň nějaké kamarádky nebo nějaké ženské osoby, která vás má ráda, dává vám sílu, ale je tady také rezignace a odpoutání od něčeho, co vám doposud dávalo velkou ochranu. Je tady zaměření na práci a nahledání nějaké nové vize a s tou vizí jsou spjaté nějaké cesty a hned tu vizi dáváte do praxe s tím, že se zaměřujete čistě jenom pragmaticky na nějaký zisk nebo na svůj cíl. Je to tady podpořené tím, že to máte všechno v pořádku papírově, ale pozor na přepracování, to je jediná záležitost, to znamená vždycky se ptejte ještě sami sebe. Mám dostatek energie, zvládnu to, nenabírám si příliš moc. A také tady zvážení toho, abyste s sebou, kam jedete, brali méně věcí, jestli vám to dává logiku. Uvítání, odpočinek u přátel vám může dát klid a pohodu. Je tady cítit taková energie širší rodiny, ale je to pojmenování nějakého společenství, ve kterém se cítíte jako doma. Je tady návštěva někoho, možná delší, na 2-3 týdny, 2-3 měsíce, kde načerpáte sílu, protože tady to vám poměrně energii vzalo. Když se podíváme na období zimy, tak v zimě, jako kdyby vám chybělo to lidské teplo, to dobře, ale pozor, je tady i informace, že někomu chybí teplo a že jede do ciziny, co znamená, příští zimu se můžete těšit na nějakou zajímavou dovolenou, pokud jste zejména typ, který rád cestuje, s tím, že bude potřeba všechno dát předtím do pořádku, neboť potom by to byl pěkný masakr a přines by akorát zbytečné prostoje nebo změny, které jste nechtěli nebo nečekali. Jsou tady i pracovní změny pro někoho, je tady odpoutání od původního pracovního místa, proto abych si mohl přinést radost, mohl být třeba víc s partnerem, ale zároveň abych už nepopíral svoji vnitřní pravdu, takže je tady odklon k novému začátku, který se děje skrze takovou prostořekost, řekněme. Zajímavý. Tak, co Anděle Hvězdného a Valona? Majaxan je loučení, vyšší záměr. Před tebou je neznámo, prázdno, je třeba válečné energie a otevřeného srdce. To máte stejný jako skopci, respektive ti, kteří mají měsíc ve skopci a nebo ascendent ve skopci. Pomoc druhým je možná, protože si zakusil bolest. Nemožné můžeš zvládnout, protože jsi dostatečně silný. A to mě hodně vede k tomu jaru, že to jaro bude potřebovat hodně téhleté energie válečné, že to zvládnu, že to dokážu, že splatím to, co splatit mám a podobně. A když se podíváme na to, co působí z hůry, cíl cesty je výsledek. Dole máme tichou modlitbu, nahoře velbloud a princ putují za vodou a putují za vodou skrze výheň. To znamená, vy se budete muset soustředit na tichou modlitbu, o věci si tiše žádat v duchu. Ze zhora vám posílají druhy, partnery, lásky, milence a podobně, aby vám pomohli v určitou část toho života tu zátěž nést a vice versa. Skrze výheň, to znamená, není to jednoduché, k tomu potřebuju tu válečnou energii a otevřený
srdce. Dovede mě to k cíli cesty a to je možná i to, proč si tadyhle na konec roku plánujete nějakou cestu nebo nějaký odpočinutí. Možná to je pro vás završením nebo důkazem, protože jste se někam posunuli, že jste něco dokázali, možná to je odměna a podobně. Jenom mi tam chodí se v rychlosti vrátit, že jste ve výsledku chtěli být sami, což nepopírá to, že byste nemohli jít nějaký kus cesty s někým. To jenom pro upřesnění. No a my se uvidíme třeba v dalším taroskopu příští rok, nebo kdykoliv během roku na mém YouTube kanále. Mějte se krásně. Namaste. Thank you.